Tak se říká, že to... Takže jak jste se dohodli? Tak ještě, hele, víš co, ještě bychom mohli, ano, postavte se tam, ještě bychom mohli vyfotit pedagogy. To jsou tak šikovné děti. Ještě takhle dozadu vy dva se postavte. Jak tam mě koukáme. No, tak já, dej to, Ivček, foťák. Půjdem za mě. No, běžte za mě, že na ně jako koukáte. Běžte tam i vy tomu jedete taky. Ivča to zmáčkne, Eliško, učí to. Ale Richard, ty mě tady objímáš, to vypadá, že jsme tady jenom takový... Běžte tam ještě, já ještě dotočím to video. Ivčo, ten svůj zahoď. Je to lepší. Musíš Richard, je to prostřed.